A my teď probereme detaily o kauze Čapí hnízdo, kdy tedy státní zástupce obžaloval bývalého premiéra Andreje Babiše. S Janou Neumannovou, redaktorkou Reportéři ČT. Dobrý den. Dobrý den. Co je podstata kauzy Čapí hnízdo? Pojďme si to všechno na úvod vlastně zopakovat. Ta kauza je vlastně velmi jednoduchá. Ta základní otázka je, zda firma Farma Čapí hnízdo byla či nebyla malým podnikem v době, kdy čerpala evropskou 50-milionovou dotaci. Jde vlastně o to, jestli to, že v době, kdy tu dotaci čerpala, měla skryté vlastníky, jestli to bylo pouze na oko, anebo jestli byli ve skutečnosti vlastníci ti lidé. Jaké jsou důkazy pro to, že farma neměla na dotaci nárok? Těch důkazů je několik, ten úplně jeden z takových nejznámějších přinesl sám Andrej Babiš, kdy vlastně veřejně vystoupil na právě farmě Čapí hnízdo a řekl tam, že on byl právě ten, kdo ten projekt vymyslel. Pak samozřejmě jsou další důkazy. Přípravné práce prováděly firmy z Agrofertu. Andrej Babiš byl viděn na stavbě. Také existuje komunikace, podle které je jasné, e-mailová komunikace, podle které je jasné, že Andrej Babiš měl důležité a možná hlavní slovo. Teďka to nové svědectví, které je svědectví jeho syna, který vlastně dlouhodobě už tvrdí, že o tom nic moc nevěděl, že možná něco podepsal nebo nepodepsal, že vlastně s tím neměl nic společného, že to bylo vše jen na oko. Jaké okolo vyšetřování probíhaly ty politické tlaky? Protože o kauze se samozřejmě velmi mluvilo. Ty politické tlaky tam byly velmi zásadní. Vlastně takové to, co bylo nejviditelnější, bylo neustavičné osočování těch lidí, kteří s tím měli cokoliv společného. Takže samozřejmě Andrej Babiš velmi ostře útočil například na policistu Nevtípila, ale také na novináře, kteří o tom vysílali. Třeba například my právě jsme se s tím velmi často setkali, označoval nás za skorumpované a tento tlak byl velmi silný. Samozřejmě potom o těch tlacích, které byly v zákulisí, nemůžeme říct nic úplně konkrétního, ale samozřejmě to, že tam mohly být, je poměrně velmi pravděpodobné. A jak se při tom samotném vyšetřování projevoval střet zájmu? Ten střet zájmu tam byl naprosto jasně a krásně vidět. A to například v těch momentech, kdy policie požádala parlament o vydání Andreje Babiše. Tam třeba velmi výrazně vystupovaly bývalé ministryně spravedlnosti, paní Válková a paní Malá, které vždycky obhajovali Andreje Babiše a mluvili o tom, že on je určitě nevinný a že vydán být nemá. Možná ještě, v čem je ten případ vlastně nejzajímavější, co jste vy jako reportéři ČT sledovali nejvíc? Pro mě osobně tam vlastně bylo nejzajímavější to, že jde o 50-milionový podvod. Ještě ke všemu vlastně jde o podvod, kde byly zneužity peníze Evropské unie, což je ještě s větší trestní sazbou. A pro mě vlastně nejzajímavější na tom bylo, že Andrej Babiš do této transakce, kterou tedy dnes státní zástupce označuje za podvod, takže do ní zapletl své děti, svoji rodinu. A to vlastně pro mě bylo na tom to nejzajímavější. Když Andrej Babiš mě vystupoval v parlamentu, kde slíbil, že řekne, kdo vlastnil Čapí hnízdo v té době, tak jsem si myslela, že řekne, že to byli nějací anonymní právníci, které nikdo nezná, ale on vlastně rovnou řekl, že to jsou jeho děti a to mě nejvíc na tom šokovalo. Děkujeme za kontext pro zpravodajskou 24. Hezký zbytek dne. Naschledanou.